Čus, tak jsme tady ve Skotsku, nečekaně pěkný počasí, což jsem rád, že konečně tady neprší a není bahno. A dneska začínám závodit EWS na e-bikech, jedu vlastně svůj druhý závod, jeden jsem měl ve finále, teď jedu druhý a to spojedu na 4 závody aspoň, tak se na to těším. Kolo naladěný, jedu model Rail 9.8 na karbonu, mám tam GXO, mechanický, baterka 750, upgradeoval jsem sedlovku, abych ji měl co nejníž, jedu maleta, to jdu malý kolo, jepředu velký kolo. A jinak standardní osazení, nic tak moc special na tady tom kole, je dobrý samo o sobě. Tak za chvíli startuju, těšte se na další záběry. 5, 4, 3. Jednička, no, tady dole už mi tohle ruce. Já je docela dobrý. Pojď. Nevadí. Mám po prvním loopu power stage tepi 200, vole. No, to asi mluví za všechno. Teď já mi to pozrál, byl jsem první prudky, a druhý jsem vyjel už a pak v pohodě. Dám jenom baterku a jdeme dál. Tak, držte palce. Takže nefunguje vůbec sedlovka. Měl jsem pozdní start na check-inu, protože jsme zkoušeli opravit, ale úplně to prostě se nějak podělalo, takže super. Tankový sedlovky už fakt vozit nikdy nebudu asi. Takže paráda. Teď jdu interval 170 tepy na stage 5 snad. Thank you.
Už jedu na šestou stage. Po první půl jsem byl 12. zatím. Parádní. Prostě ještě čtvrtej. Skoupce nic moc. Tady to skoupce mi úplně nesvědčí. Ale zatím dobrý. Tak uvidíme jak dál. Tepil za 70, ale nestíhá moc. Tak musí ty sedlovky ještě měnit. Nahoru dolů. No tak je taky na Pikachu. Ale tak uvidíme, jdeme dál. Inside! Tak jo, napoukal jsem zadní kolo po pár stage. Zadal jsem sedlovku, protože celý závod musím studovat a nadávat na startu a v cíli.
protože mi nefunguje teleskop. Takže docela hustý poslední transfer. Tak, let's go! Tak jo, máme po závodě celkem 66 km asi, 3 tisíce výškových, 13 stagí, zatím jsem na 10. místě, rozbitá sedlovka v průběhu závodu, nic příjemného, kvůli tomu jsem i vystartoval jednou pozdě z depa nahoru, tak jsme ještě nedali tu penalizaci. O to víc jsem musel boostovat nahoru, že jo, na transfer, abych stihl čas RZ-ty, takže fakt by to asi nedávalo smysl, kdyby mě úplně diskli. Takže dobrý, jsem spokojený. Poslední dvou RZ-tách, třetí místo v power stage i v downhillové stage, takže jo, to je dobrý, tak uvidíme co dál a určitě bude nějaký další asi vlog, jestli bude z normálního endura nebo z Eček, to vám ještě, to si ještě rozmyslím. Tak díky a čau.